to je dost. V Avgoši si takhle dlouho nechrápal. Kam ti můžem složit? Sem. Co se stalo, co jí je? Aničku, jsi v pořádku. Ale bojím se, že teď si moc nepokecáte. Dostala totiž šipku. Cože? Šipku. Jinak to nešlo. Ale bylo to krásný, hele, úplně beze svědků. Naštěstí jsi šla ráno zaběhat. Nechcete mi říct, že jste jí trefili nějakým uspávadlem? Vám úplně hráblo. Tehdy jsi říkal, že jí chceš uníst. Tak jsme to akorát udělali za tebe. Není zač. Já to nemyslel doopravdy. Navíc je to zločin. Už jednou unesená byla? To chcete, aby byla traumatizovaná do konce života? Žádný trauma mít nebude, prosím tě. Přesně tak. Hele, my to máme promyšlený. Sehnali jsme speciální uspávadlo, který používají policajti v Americe. Do 5 vteřin je z tebe šípková růženka. Takže si vůbec nemohla uvědomit, že je něco špatně. No. A jestli si něco bude pamatovat, tak jenom, že zakopla a spadla. Jdeme, Hýlku. Tohle je šílený. Užijte si Prima Plus naplno bez reklam s tarifem Premium. Nejlepší zábava v celé galaxii.